Cauchy. Kurva, jsem spadl do kotlin, co se raným zombíkům. Mám si tady dva náboje, ty píčo. Já to vede, jo, toho kdo jo. Je v prdele, tady spadl. Já vím. Už tam běž. Už je zabil. Tak jo, zombíci, je to normálně. Já vím. To je dobrý, že tady mám ARK, vole, a nemám ani vole, je to dobré ARK. Mal jarnou, tíkej. Jo, tichý je, aj. Já jsem mrtvej. A, jo, mě jen asi nezabijou, fakt. Aha. Já přežiju, když je zabijete. Je to v pohodě. Jsem vyjel moc vysoko asi, co? Já jsem uprostřed, no, tady jaká tady o těch ochozí. Ale můžu popojit někam, jestli, kde jste? No, nám tady. Asi. Taky doděláme a seberem ty věci aspoň, tady budou armory a všechno. Vole, už to je hrozný, to jsou všude. To není... Ty kráso, kryt, ty bo, tam jich je. Tam jich je aspoň 30 ještě. Už jenom vlastně ne, už jenom 9, ne, už jenom 9. Jo, 9, jo, znovu zvednout. Jirko, pojď dolů, prosím. A kde přesně jste? No, pod tebou. Mezi patře. Mezi patře, tak to nevím. Teď si zase dole. Aha. No, dej se dole, já budu zvednout. Zdu. Tak zabij toho posledního, Jirko. Jirko, nahoru. Sračte. Ještě nahoru, ještě nahoru. Už nemusí. Aha, dobrý. Tady byli, tady byli, tady. Aha, tak to bude. Brzo. Chci koupit Peťu, jo? Jo. Je tady maska ještě. Jo, to musíme. Mám armory box. Já jdu koupit, Petiu. Jo, dík. Tady máme loadout už dávno. Ty koupím. Co chceš? UAVčko nebo co mám koupit? Ty koupím sovku. Pouštím zombíky, jo? Bacha, pouštím zombíky. A co mám koupit teda ještě? Tak já koupím armory, teď se hodí. Je tu loadout ještě jeden, jo? Jo. Jo, už se tady sypou ti zombici. Tam jich bylo. Teď jsou ještě dva armory. Dík. Jdu nahoru? Jdu nahoře. No ale vnučkem, vnučkem. No tak jsem vyjel lehkem. Rychle. Co on tu někdo je? Jo, jsou tady. Kurňa, já tady bojuji se zombíkama zrovna. Jde nahoru. Vničkem, vničkem. Jde vničkem, jsem vničkem. Máte někdo náboje do pistole? Volný? Do pistole? Do pistole taky mám. Tak uvítavu mě. Nechte. Mám 30, jo. Aha. Já jsem jí tady. Jo, dí. 90. To už je dobrý. A mám ten, hele, ten, jak se mu říká, munition box. To už, no to už je jedno. Au. Teď asi ne. Zmenší střížky. Jde nám to na jeho. No, my jsme dobrý, na rohu se vejdeme, ne? Jo? Zmenší střížky kde přesně? Tam. Vedle benzínky tam. Už vidím. Já ležím. To nemají sniperky, to... Uzranči. Že my to fakt nedáme tu zónu. Vyjde nám ten roh. Jo, to je ten dolní roh, aha. To jsme váj. Jenom čekaj, oni čekají, až budeme. Tak vylezem,
Já spokojuju na garáži zprava? Už jsou ještě na tý vysvětlý úrovni. Já musím dolů. Už jsou dole hlavně, oni už jdou. Jeden down. Ale tam je moc sniperů, tam je moc sniperů. To je blbý. Jestli dole. No tady vysoké jsou, jo? Jo jo, tam je jeden down. Tak bysme měli asi jít než odbět dom. Jo, tak jdem. Oh! Bacha na tu motorku před náma. Dík. Ura. To je tady jeden. Ty vole, je tam na to ještě příště pořád, jo, jo. Já tě zvednu. Jo, vydám. Mám pak ty munition, tady jsou armory. Ty jo, armory nemám. Ani jeden. Chceš, jen čekaj jeden, dva, počkej. Tak hoď tě munition box, klidně. Tady jsou nějaký zbraně. Střílí po nás. Mhm. Ou, ležím. Z té vysoké budovy asi. A pryč, střílí sem. Pojďme lašíkem, pojďme to oběhnout. To je proběhnout to tady. Jo, už míří snipři, no. Au. Trefil mě. Musíme ten kopec vyběhnout, jsme v klidu. No, jenom ten kopec vyběhnout. Jenom kopeček. Jenom kopeček. Jenom jeden kopeček. Jdu ještě do shopu. No, kupuji armory. A já taky. Musíme jít dál ale hned. Bacha, vysoká budova, jo, zleva. Mhm. Pojďte pod kopeček. Jo, blízká se tam. No, jenže tady je vidět na nás. To by chtěl si to auta ujet. Au. Bacha, zóna. To píči zleva to dostávám, kurva, mám. To je tam nedej pak, jsme mezi baráky, musíme tady. Tady za ty stěny už. No, tady už jsme krytí. Nás střílí. Jo, tady už jsme v klidu, za to vůbec už jsme v krytí. To viděli až někam sem třeba. Mhm. Oh, zleva si jdeš. Raketa, no moc. Ale on to, já vlastně budu aktivovat. Tam jsou. Tak jdem tudy. Tak my jsme to probili. Tyhle baráky, no, bych zkusil. Tam na barák. Aj, tak přesně tady někde jsou asi. Přesně jak tam spala ta helikoptéra. Tak si počíváme, jestli k tomu budou. Jo, už skáču. Jo, tak čekejte, nestřílet. Teď, už je tam. Tak jdem? Jo, jdem. Aha, bacha, nad náma, ne, nad náma jsou, zade. Tak jdeme po nich? Jo.
Ty vole, já jsem musel vyskočit. Mamo, mamo, mamo. Dostal dvě co čtyřky. A pak meka. Sebrali to, nesebrali to, hele. Tak to můžeme sebrat my. To by si co hodilo, no. A co to je? No, náboje, peníze a tak. Aha. Takže oni tomu, oni na to číhání určitě. Já to zkusím, vole. Já, to ne, vole. Nesmí to ti barák. Uvidíme, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. No, asi dobrý teda. Tak asi nečíhají, ku podivu. Tak jdem. Okay. Zbylo tam něco? Jo, dost věcí. Parák, parák, záda. Auto. Vystoupil. Dva tam byli. Je, mě zabilo to auto. Master. Hands down. Mám je, double kill. Dík. A další nám před náma. Je tam v baráku, bacha, zleva. Vyskoč mě, debílku. Dalšího mám. To je dobře, jde žány. No, tak ten Mac to jede. To je mašina. Hlavně mám tu masku, tu dobrou plynovou. O, ještě. Ještě tu jeden tak u nás, jde, jo? Ještě. Jo? Nad náma. Nad náma. Pacha na hlavu. Nepojím. No, my nemůžem už, ne? Po schodech. Jo, můžem. Jo, je tam. Je někde tady, chlapci. Tak já jdu. Jdu s tebou. Já tam vidím C4, tak otevři. Zvedni mě. Zvedám. Nice, pěkný. 3 sekundy musíme jít. Jo. Tam kudy dám. Po pravej, no, bych to zase vzal. Po pravej, no, musím jít zprava, no. Zastačím, vole. Jo, kdo nemá masku, tak musíte mimo zón. 25. Tamhle je? A jo, no to je blbý. Přetáma v kopce. Tam jo. Pacha, nemusíš někde na pravou. Stádám, já to nestihnu. Stihneš. Já nemůžu přebít. Toho jednoho mám, jo? Co bylo sám tady? Na košíku zada. Jsem viděl střelbu. Tady mají loadout, tady někde jsou. Je tu maska, jo? Vemte si masku, kde nemá. Já mám, ale skoro vymlácnul. Čehle, mám si vzít je, ta, je tu schovaný, je tu schovaný. Ty vole, dva. Čudá, jeden, druhý. Proto za toho zabího. Je buzera. Pozdějte. Pak je mrtvej.